Já se ptám na ty složenky těch lidí, protože přece už každý, kdo dostal nějaké složenky domů v posledním rok, tak zjistil, že jsou výrazně třeba za elektrickou energii dražší. Přesto v hlavním proudu slyšíme od předsedy vlády, že všechno se zlevňuje, ale ukázaná platí. Tak v čem je tady ten hlavní problém? to mě ale dobře, ale řekněte mi, Xavare, proč tyhle ty lidi, kteří to vidí, kteří prostě vidí, že si, žijeme daleko hůř, tak věří těm interpretacím, že za to může potínze, že za to může být babi, že to, za to může Babiš. Úžasný je, že po dvou letech, dvou letech a něco, tato ta vláda neustále jako říká, ale za to může opozice. Tak budou to dělat celý volební období a budou říkat, my jsme to nestihli za ty čtyři roky, no tak mají problém, že to nestihli. Takže, takže vlastně, ale ty lidi jim to věřej. Proč jim to věřej? To je, to je, ten fenomén, že když přijde to na to, proč ty lidi si evidentně nemají na služenky, že se tady o třetinu, třetinu, hůř ta kvalita života šla dolů ve srovnání s lety předcházejícími, před těmi válečnými nebo před covidovými, tak jsme na tom hůř. Přesto jsou ty lidi, když jsou živiny tím mm -hmm. mainstreamem, tak věří tomu, že vlastně za to může těm vysvětlením, že za to může někdo jiný než ten, kdo zrovna momentálně vládne. No a tomu to já právě nerozumím, protože já nevěřím tomu, že v této oblasti existuje něco jako hlavní proud mainstream, chcete-li. Tak přece mi nechcete říct, že v této zemi většina lidí neumí přečíst částku na složence nebo si nepamatuje, jaká byla před rokem. Ksaveré, ale to je vymluvíte o rozumu. Já mluvím o celkem uspořádání člověka. Tam je velká část ta emotivní. To znamená, když se se, kauza be, mouka, jestli znáte kauza mouka bendík, jo? Jak mm -hmm, ano, Nechal si na sebe vysypat, lhal, ne, nelhal, já to nebudu, jestli nás někdo poslouchá a vysvětlovat, tak doufám, že to někdo zachytil. Ale ten bendík prostě, on, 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 on prostě evidentně říká něco co říká policie, ale my policii věříme, protože to tam má poměrně vysoký statut, věříme policii a zároveň věříme i Bedníkovi, nebo jeho lidi věří Bedníkovi, že prostě Bedník nelže, policie říká, že lže, on říká, že nelže a ty lidi nemají problém vlastně se ohradit proti tvrzení policie a říci, milá policie, ty lžeš, my věříme Bendíkovi. Oni prostě nechají tvrzení policie bokem a věří Bendíkovi, protože ho mají rádi. A to je to, o čem já mluvím. To není racionální uvažování. My se pohybujeme v kategorii eh, emocí, doporučení, toho, co se nám líbí, na co jsme zvyklí, čemu rozumíme, eh, tomu, čemu nerozumíme, to nepřijímáme. A v tomhle celkovém mixu se pohybuje pohybou média, pohybuje se show business, pohybuje všechno, co vlastně nějakým způsobem působí na lidi a podle čeho ty lidi si potom dělají názor na život, na to, co je dobře, co je špatně, co je pro mě výhodný, i když to nemusí být výhodný to... racionálně. Ale prostě takhle nějakým způsobem fungují ty média, ten hlavní proud. Já, já vlastně koukám na to, že to nechcete přijmout, ale, ale ono je to vlastně, Karel Gott je většinový zpěvák, je výborný, ale je to mainstream. Jo? Proč si myslíte, že to nechci přijmout? Chci, jenom vlastně se dostáváme k tomu, že to má několik složek a že ta racionalita teda zdaleka nevítězí. No samozřejmě, že ne. Dokonce já si myslím, že ta racionalita, ale úplně jako, jako zpátky do, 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 do historie hluboko, jo? jako k začátkům civilizace či lidstva, racionalita nehrála. Tu hlavní roli, to byly ty různé rituály, šamani, výklady, celá ta mytologie duchů, jejich jakoby příběhy, jak žili, to, co se. Jestli to ně, si, že to je vlastně jako účelově vymyšlený. Prostě to vznikalo a ty lidi ty, vzorce přijímali, podle toho se chovali a podle toho prostě po tom životě se rozhodovali. Takže vlastně ta racionalita, já bych zase řekl, že ta racionalita je právě výdobytek té vědecko-technické revoluce, kdy jsme uvěřili, že vlastně ten svět můžeme vyložit, poznat, pochopit a nějakým způsobem ještě navíc řídit. A to si myslíme do dneška. Jak vás poslouchám, tak mě de Otázka, která nevím, jestli sem patří, ale teď nás čekají troje volby za rok další. A když jsme u té racionality, u těch emocí, jak to odhadujete? Jak se volí u voleb, řekněme, nějakým procentem, co je důležitější, emoce nebo racionální uvažování? Jo, mám nebo... Bohužel, bohužel, k k pocit, že to jsou ty emoce. Myslíte? Hmm, že se nám někdo se tady. To jsou ty kandidáti, i vlastně, který i tady jako vy prezentujete, nebo v médiích jsou, jsou vidět. Filip Turek je nová postava na politické scéně. Ten chlap je vysoký, je, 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 je prostě sošnej, neříká hlouposti nestydí se za to, že prostě žije poměrně asi dobře, nechci říct luxusu, ale prostě nestydí se za to, nedělá se jako kvůli tomu, jako nechová se ponížení a tak. Prostě stojí sebevědomně, vypadá dobře a má neuvěřitelný úspěch. A v, takhle, v, takovým, takový zemi, jako jsme my, kdy si spíš přejeme, aby když nám chcí plakoza, aby sousedovi taky chcí plakoza, tak najednou si jako nějaký Filip Turek a prostě dělá, dělá, úžasnou, úžasnou, prostě je v laufu, lidi, lidi jakomu přejou a věřím tomu, že se do toho Evropského parlamentu dostane. A já přemýšlím nad tím vlastně, čím je ten fenomén. No fenomén je toho, že vlastně má a lidi si řeknou, ten je fajn, to budou volet, že, že potom neříká blbosti a že se s ním netáhnou nějaký kauzy a že ne, novináři až tak ne, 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 nepopisují a nevykládají, jak se hloupě zachoval a co hloupě řek, Tak když to udrží v tomhle tom, tak prostě skrze charisma, skrze vlastně ten pocit a tu emoci, on dokáže vlastně jít nějakou tou cestou. No. Pak, když by se volil převážně emocemi, jak je možné, že prezidentkou není ta paní Nerudová? No, na jednu stranu ona má ty svý obdivovatele, ale Právě to, co jsem říkal u toho Filipa, že, že ve chvíli, kdy se dopouští nějakých výroků, který z mýho pohledu jsou nebetečně hloupí, tak ani ta média, ani ta mainstreamová média to nenechávají jako být a, a vlastně to napíšou. A ty lidi, kteří by jí normálně volili, jsou potom zvyklaný. Říká si, no, my máme rádi, je, je hezká, nejsou to všechno bendíkovci, který, ano. Který volej. Prostě jsou tam lidi, kteří uvažují a řeknou si, no ten Turek, ten buchví s tím macinkou, ty motory s tím volit asi jako nechceme, nebudeme, o těch se jaký nepíše jako nic hezkýho, ale ten Rudová, ona možná bude hloupá, tak, tak, tak radši nepůjdeme mámo kolbám a pojedeme na chatu, třeba bude hezky navíc a a nebudeme se tady, stejně nevíme, koho máme volit, nerozumíme moc tomu a ta Nerudová, tudle voní psali, že řekla nějaký pitomosti, no asi jo, mně se to taky třeba nezdá, co ona říká, no tak se na to radši vykašleme. A to je ta emoce. Tak to uvažuje volič, myslíte? Myslím, že jo, že ten většinový volič... Já čtu všechny programy. Poctivě i strany zelené. Ty si děláte stranu, Xavere, buďte vážný. Ne, já, tak to teda... ne, ne já, já věřím, že čtete, ale že přece vlastně nemají žádnou váhu ty programy.